On je jeden YouTube kanál a tam je, asi ho budeš znát, kouzelník, který je zamaskovaný. A on ty kouzla ukazuje, jak jsou jako v reálu udělaný. Jo. Mě by zajímalo, jak ty, nebo obecně, jak kouzelníci se tváří na tohohle člověka, který prozradí, protože zrovna tady to přeřezávání. No, já jsem na to koukal včera. A on to tam vysvětluje, že je to vlastně úplně jednoduchý, že ta krabice se tváří jako, že má tenký dno, ale ve skutečnosti je dá jako tustší, že to je nějaká optická iluze a že ve chvíli, kdy se to jako zatáhne, tak ta ženská, co tam je, si vleze do toho dna, tam dá nohy a tělo dá do té další stěny. Takže to je vlastně jakoby jednoduchý a opticky se zdá, že nemá vlastně kam se schovat. A on to tam celý takhle jako prozradí. Jak by se na to tvářil? Hele, já osobně samozřejmě to vnímám jako slabost toho projektu, že někdo, ale zase jenom tam cítím hrozně tu finanční část té věci, jo, že opravdu jako obchodují s tím zájmem o to kouzlo, jo, ale nemyslím si, že by to byl nějaký ohromný dopad na nás kouzelníky, nebo na mě třeba konkrétně vlastně ne, protože já za prvý tyhle ty velké věci úplně nedělám a když už něco velkého dělám, tak s minimem rekvizit, nemám rád na pódiu bedny, nemám rád na pódiu prostě nějaký tady závěsy a tak, takže se snažím pracovat s co nejméně jako věcma a samozřejmě, kdyby to nedělal, bylo by to asi lepší, protože přesně, chceš na to kouknout, pak se na to koukneš, řekneš si, je, tyjo, to je takhle, jo, to je trapný. A přitom ten moment, když to předvádíš, už to bylo, jak tohle je, a pak je, takhle, dobrý. Takže ta hladina se tam střídá přesně takhle, je to tak. A je to zbytečný. Říkal jsem si, že to je fakt jako zbytečný, že by to dělat nemusel. Na druhou stranu prostě přijedu, to je vtipný, že kdyby jsme pak dělali spolu rozhovor jako za nějaký čas a ty bys to kouzlo viděl předvádět někoho, ale i trošku jinak, v nějaké jiné umáčce s nějakou jinou hudbou, trošičku, a nebudu jako vůbec říkat jak, tak by ta pusa ti zase spadla. Matně by se snažil vzpomnět, jak to bylo. Ono, no nějak to tam bylo, ale stačí udělat pár jako niancí a ten mozek zase přepne, protože se nedadarmo říká, že svět chce být klamán, nechť tedy klamán jest. To znamená, že lidi chtějí být klamaný, a proto fungují reklamy a tyhle věci, že jo? A tím pádem jako tohle přežijem. I když prostě maskovaný kouzelník pár kouzel odhalí, tak je tady pořád dost podle mě kreativních lidí, kteří si sednou a nějak to přetvoří a mají třeba i nadpřirozené schopnosti, takže to pak nejde jako vysvětlit, tak to potom jako je těžší, ale mě se to nějak úplně nedotýká, nebo nevnímám to jako nějakou hroznou věc. Jo, je pravda, že asi, jak říkáš, tady u toho ti to může to kouzlo jako vyskazit, ale co se mi líbilo, David Blaine dělá třeba trik s tím, jak otáčí tu ruku, jestli víš, jak by ukáže, že otočí 360 a pak měl ještě s tou mincí, jak jí překousne. Jo, jsem viděl, jak to jako reálně udělá. A to mi přišlo, že vlastně je tak jednoduchý a on to ukáže tak dobře, že to pro mě ani nějak jako nestratilo kouzlo, že i když jsem to viděl podruhé, jak si říkám, to je vlastně tak jednoduchý a on to dokáže tak dobře předvést, že je to skvělý. Je to tam, ten nástup, jo, promiň, no. No, tam já jsem chtěl doplnit, že tam taky hraje roli to, že vlastně se to vysílalo, že v televizi nebo na YouTube, a že se tam hraje s tou kamerou, že vlastně vidíš, že v nějakých těch okamžicích prostě ta kamera jako jede někam jinam, aby tam byl čas vlastně na nějakou přípravu a tyhle věci. A ono to je nástupem toho internetu vlastně, a tyhle ty věci třeba toho Blaina byly primárně dělané do televize, jo. Jo, a to se nahrávalo na YouTube až zpětně. A je jako ohromný rozdíl to, co se dělalo dřív do televize, protože oni nemuseli pracovat s tím, že si to lidi pustí žádná celá 0,5 a 20 tisíckrát po sobě a pak hrdinsky po 3 hodinách to, co to zkoumají, napíšou, co je takhle. Google, YouTube, všechno puštěný na plný obrátky a pak jako hrdě napíšou, že na to jako přišli. Takže to jako v té době to byl úplný boom. Jo. A proto si myslím, že ta doba jako postoupila. A myslím si, že i do popředí jdou nějaké mentalistické věci, sugestce, ovládání té mysli, řeči těla, čtení v těch lidech, hypnoza a tak dále. Protože to jako není úplně jednoduché vysvětlit a to přesně nemůžete vysvětlit jako, hele, to je takhle. No, že to má prostě obrovský průběh, to kouzlo, obrovskou přípravu, obrovské nějaké vyústění a je to prostě ten efekt. Jo. Takže tam prostě, to si myslím, že je pro ty diváky dneska víc zajímavý a tak by to asi možná i mělo do budoucna být. No to jsem se přesně chtěl zeptat právě, že ty jsi taky v nějakém rozhovoru říkal, že tomu oboru sugestce a mentalismu se věnuješ, tak to je prostě, já si to vždycky jako představuji tu sugestci, třeba že se budeš bavit s někým a budeš mu říkat nějaké věci a řekneš prostě třeba myslí si číslo a ty přesně mu vnutíš jako vlastně tou sugestcí, že přesně budeš vědět, jaký on číslo si myslí.
A tohle to mě právě zajímalo, jestli i třeba bylo tenkrát v případě Davida Copperfielda, kdy dělal takový ten karetní trik s tou televizí, že člověk si měl pamatovat kartu a teď ji jako přesouvat a dnes po ní prst vlastně a na konci on řekl, je to tahle. A já jsem si říkal, to jako fakt všichni, to všem jako teda na celém světě všem. Vnutil to, že si přesně mysleli tu kartu, kterou on chtěl a od začátku věděl, kterou oni vědí. Kterou si teda myslejí. A nebo to je tak, že prostě se to náhodně někomu vyšlo, někomu ne, ale ví, že si to ty lidi mezi sebou nikdy neřeknou, takže každý si vlastně myslí, ten, kdo byl, že takže všichni na světě to tak. A nebo třetí matematicky prostě to bylo udělané. To je prostě otázka jako typu, že se ptáš včelaře, proč má fůlu včely, no. Zase ti jako neodpovím. No jasně, já se neptám, vyšlo to všem. Nebo ne, protože, myslím si, že všem, ne, protože já jsem byl mezi nima taky a vlastně je to skvělý, to je vlastně bomba. Ale je pravda, že tohle si taky pamatuju z dětství a podle mě si to pamatuje většina lidí, co to sledovalo. Asi na jedničce se to v tu dobu dávali. A já vím, že jednou jsme to tady zmiňovali na livestreamu a pak to tam někdo vysvětoval, že to prostě tam jsou jako matematické operace, které tě pak vždycky dostanou jako tomu výsledku, aby si byl jako spokojený, že to je udělaný takhle. Ale to je fakt taky, jako, taky asi celkem jako jednoduchý trik, ale lidi se ho pamatují z dětství, jakože si to jako pamatují, kromě vlastně jako těch velkých. Že jo? Škoda, že jo, vlastně. No. To vlastně jste to sami řekli, že jo? Protože ty si to pamatujete z dětství, jste neměli tu šanci jako zpomalit a znova si to přehrávat a koukat na to a trávit prostě hodiny a hodiny tím, jak to udělat. Prostě vy jste zažili ten okamžik, vy jste zažili to kouzlo a úplně ten wow a teď pro vás najednou byl jak Bůh, ten člověk, co tam stojí skrz tu obrazovku, sympatiák, který prostě dostal se do obejváku a cítili jste to kouzlo v tom obejváku. Boží, to vlastně jako to klobouk dolů, že v té době to takhle jako dokázal protlačit. A já si přesně pamatuju to, jak on tam říká, cítíte tu energii, která tam vykáže. A mě úplně husí kůže. No, je tady. Je tady, vlastně on se vstoupil. No, boží, jako, to je jako skvělý. No. To si byl Copperfield v té době braný i kouzelníkama jako ten nejlepší, nebo byl nejznámější? No, jako, já nevím, já to beru od sebe a to je šéf. No. A je to pořád, že on furt vystupuje, on má strašně vystoupení v Las Vegas. Pro mě byl vždycky šéf. On tam i bydlí, že ve Vegas, tak tam podle mě chodí jenom jako před barák, že se vždycky jde vystoupit. Jo, no, on vždycky podle mě jde na záchod a ze záchodu jenom se do šatny převlíkne a jde na pódium. Takhle jako no, on točí v tom kruhu. On má několik vystoupení za den třeba. Hele, 360 vystoupení za rok jsem někde čet, takže to zní jako šílený číslo, to by znamenalo každý den, ale on teda je schopný zvládnout jako dvě za den. Takže on dá dvě za den, pak si dá pauzu. No. Já jsem to měl to štěstí, byl jsem tam, je to skvělý. Je to vlastně skvělá show a já ho obdivuju nejen jako kouzelníka, já ho obdivuju jako člověka, jako cílevědomýho. Je to vlastně jaký ten vzor toho úspěšného člověka, který miluje to, co dělá a je to na něm prostě hrozně vidět. Od začátku, když si podíváte na starý videa, a tak ta jeho cesta je skvělá a takhle by to asi mělo být ve všech možných oborech, protože on prostě taneční průprava, muzikály a pak jako ty kouzla jako takový, a vůbec ta scéna, jo. On byl jeden z prvních, který dokázal vlastně vtisknout ohromnou scénu do toho kouzla, jo, kdy vlastně věděl, že když bude pracovat s emocema ještě víc, tak to kouzlo bude ještě silnější a tomu jde a prostě ještě vypadá, jak vypadá, jo. V tom jsme si dost podobní, ale to, takže ono to jako je fakt celý hezky a samozřejmě je to profík perfekcionista, se všechno jako sešlo, takže proto je tam, kde je, to je jako, u mě má obrovský respekt a jako, nějaký věci mu nezávidím, ale většinu jo. To řekni třeba. Takhle známej. Vemte si, že jste, k čemu bych to přirovnal, asi bychom nějaký product placement, ale, že jste třeba nějaká jako Coca-Cola mezi limonádama. Každý vás jako zná úplně, ale každý, jo, že opravdu nemůžete vytáhnout. A to je taková ta stěná stránka. Tak Coca-Cola je snad druhý nejznámější slovo jako na světě. Fakt? První Davidka, první. To je třetí. První je OK. Jo. A druhý je plně Coca-Cola. A on ještě, když si vezmete, a to mi přijde jako úplně vlastně skvělý, že on si vypůjčí jako jméno prostě z románu Charlesa Dickense, že jo? Vlastně David Copperfield je vlastně román. Ale vy znáte úplně jinýho Davida Copperfielda. On si půjčil jméno. A jaký byl jeho původní jméno? David Seth Kotkin. A David mu zůstalo, ale vlastně Copperfield je má to vlastně Oliver Twist, a David Copperfield, jsou ty knížky o takových těch klukách, kteří jsou, a on to tam viděl, to tam vtisknul, a on si prostě půjčil jméno a knížku zahodil do kouta, protože on je David Copperfield, že? A ta knížka jako to, takže super. A on se tak přejmenoval, nebo to je jenom umělecký jméno? Umělecký jméno, hele, to bych nevím, já to bych asi kecal. Možná přejmenoval, protože ty Amici to jako dělali v té době jako hodně,
to nebyly jenom pseudonymy, ale to bych kecal, to nevím. A mění ještě to své vystoupení, nebo ty triky, co tam předvádí, jsou pořád? Mění. Pořád. Teď to je nějak, ježiš, taky nevím přesně, ale měnilo se to. Já jsem zažil to předposlední a teď se to změnilo na toho nějakého mimozemštěna, ještě tam lítá nějaký lítající talíř nad hlavama a je to hodně silný. Bohužel se tam teď asi nějaký čas nedostanu, rád bych to viděl, ale budu muset zapracovat na teleportaci, to ještě. No a co jsi viděl ty v tom představení? Že já si Davida Copperfielda pamatuju přesně z těch vystoupení v televizi, kde nechal zmizet sochu svobody a takovýhle věci, ale neumím si moc představit, co dělá na tom vystoupení tam. Dělá tam věci, co dělal, když jsme byli malí a koukali na televizi, ale dělá je naživo a dělá je skvěle. Hmm. Takže měl tam samozřejmě ty, když procházel tím ventilátorem a měnil se v ten kouř, jak se objeví mezi lidma. Bylo to jako hezký pozorovat jako naživo. Že? Přesně ten moment, jako kdy jako sedíte v tom obejváku a najednou tam sedíte a pojďme, OK, dobrý, to je skvělý, čistý, krásný, všechno, show, je to nádherná. A já ty věci jako znám, že hodně, takže pro mě to bylo spíš nějaké ujištění, jestli to naživo funguje na ty lidi, jak má, funguje to skvěle. A on funguje skvěle. On má nějaký dar, on vyjde jako na pódium a chlapi se naštvou a ženský se začnou smát. Takže to charisma je prostě obrovský. A to sála prostě přes celý sál do poslední židle. Ten podívá, ke mrkne a je vyřešeno. To je přesně takový ten člověk, který mu se hodí, ženy chtějí být s ním a muži jako on. Ano, ano, nějak tak, přesně tak, jo, to je ono. Takže tak. U mě je to šéf prostě. No. Jediné, co bych mu vytknul, a možná ani ne tak jemu, jako spíš firmě český, která s ním tenkrát nějaký pivovar s ním natáčela. Ježišmarja, to ani nebudem zmínil, to bylo příšerný. A to mi, podle mě někdo to tenkrát říkal, že oni tam měli prostě fakt jako úplně s malým budgetem, který všechen dali jemu. Natočili to jako v úzovkách na mobil prostě. Na střeše někde. A on ještě jako, to si, jo, co to bylo za vypadal nějak trošku jako při těle, takže oni ještě začali říkat, že to snad ani není on. Točit reklamu, který se člověk říká, to není ani on. No, protože lidi tomu ani nevěřili, si říkali. No. Jako, že a co to bylo, to Gambrinus? Něco takového, ale on hlavně zakryl jaký tím šátkem, dali ho, proč on to tam pořád bylo. Já jsem to vůbec nepochopil. To bylo strašně bizár. Dlouho jsem nechápil to slovo cringe, ale tohle prostě bylo hrozné. Tam mi docela, co to je to slovo. Já jsem se divil, jakože do toho šel, kolik mu jako museli dát, aby vám řekl, tak teď si tady na vás. Oni mu úplně řekli, hele, bude to 15 minut. Dostanete za to prostě milion a on. Poběží to jenom v Čechách prostě. Ale jako to mi, jestli něco, to mohli vzít ty peníze a hodit je jako z okna lidem, a udělali by možná větší reklamu, no že by se o tom psalo, že tohle fakt bylo jako úplně mimo. Ale pravda, že o tom se taky mluví. Ještě jako jo, o tom mluví. My o tom mluvíme tady. Je to tak.